Dobrý den, moje jméno je Tereza Novák-Šprincová a dneska bych vám chtěla představit naprosto jedinečnou nemovitost, která má unikátní polohu a zároveň možnosti využití. Pojďme se na ní podívat. Nemovitost, na které se právě nacházíme, se dá využít několika způsoby. Ať je to rodinná rekreace, nebo pronájem vzhledem k poloze, anebo i k trvalému bydlení. Pokud jste z této krásné nemovitosti nadšený, tak jako já, tak se neváhejte ozvat a sejdeme se společně tady na prohlídce.